Na terase. Rozhovor dvou nadšených zahradních návrhářek. Na terase. Inspirativní podcast s vášní pro zahrady. Na terase. Zahradou z Bery a Betty. Hezký den všem posluchačům přejeme. Dobrý den. Dobrý den, ano. Vítáme vás u podcastu Na terase. A od mikrofonu vás zdraví Betty a Berry. Ahoj. Čau, Berry. Čau, Eviku. Čau. <laughs> Takže, hele, já mám kvíz hnedka na začátek. Uh -huh, tak pojď, jo. Pojď, pojď do něj. Je to čeleď hluchavkovité. Uh -huh. Je to uh, rostlina, která má takovou výraznou lodihu, neboli stonek. <laughs> ano. <laughs> A Uh, vyznačuje se patrovitým kvetením. Jo? Mm -hmm. Kvete žlutě, kvete v červnu od června až tak do července. Její listy jsou plstnaté. A je to dvouletka? Není to dvouletka, Aha. je to trvalka. Její listy jsou plstnaté, vytváří růžici a dokonce to může, když ty si ji zasadíš, tak to může třeba trvat rok, dva, než začne kvést. Uh, ty semeníky, který vytvoří, vypadají jako takový bambule. A tahle hmm. rostlina je tanečním partnerem třeba uh, pro metlici, deskampsy, cespitózu. Hmm. A je to krásný, když ji na podzim tahle travina ovývá. Ty jo, to jsi úplně dneska. Jsem připravená, veď, to je jsem připravená. Je úplná. Jo, já ji miluju, a já jsem, já jsem po téhle kytce strašně toužila, a uh, byla jsem jí úplně uchvácená. Uh, je parádní třeba i do kytic. Jo. A co jsi říká, žlutá, že jo? jo kvete žlutě, uh, tak jako nemoc výrazně. Uh, láká čmeláky, A je vysoká, je vysoká jo. tak metr, nebo hmm. může mít až metr, třeba 80 až metr. Uh, potřebuje propustnou půdu určitě, má takový srdčitý listy, uh, půdopokryvný, chlupatý. Ty hele, já nevím, pojď. Sápa rusilová. Ježíš Sápa, aha. <laughs> Takže tak. Aha, no tu miluju. No to je jasný. A víš, co je skvělý, že třeba Renata Zahrádková, která má obrovskou stepní výsadbu ve Smečně, tak ona právě ji má založenou na třech matričních rostlinách. A jedna z nich je metlice. Nutno říct, že matriční rostliny jsou ty základní rostliny, které vytvářejí tu hmotu pro nějaký... jako další tam řešení krásy a, a přida, přidaných hodnot v podobě hmm. solitér a různých skupin tak no, matrice je ten základ jo, tak uh, ona tam má právě tři tyhle ty rostliny hmm. a z toho ta uh, metlice je tam jedna z nich jo ta druhá je teda abych to už dořekla je uh, pryšec mnoho mnohobarvý hmm. a potom je to mavuně hmm. mavun červená a je zajímavý že jak je tam hodně té metlice, no. tak uh, ty místa, kde, kde je ta sápa, přičemž uh, ta step má třeba 800 metrů čtverečních, mm -hmm. uh, tak uh, tam, tam jsou takové jako fleky tý sápy no. a ty semeníky tam potom zdobí vlastně od toho června července. To potom no. zdobí až jako do jara. No a tohle je, to je skvělý, že ty na to koukáš celou zimu. Mm -hmm. Mě už sápa taky narostla u mě, mm -hmm. mám jí blízkosti terasy a moc se z ní raduju. Ale mm -hmm. to je skvělé, že to zrovna říkáš, protože uh, já jsem si dneska jako připravila takový téma, který bych jako ráda vynesla, protože je to strašně častá věc, úplně na, se všima klientama na všech zahradách se to vlastně řeší. Mm. A to je jako zimní efekt té zahrady. Mm. A jako panuje tady uh, obrovský přesvědčení, v České republice, obzvláště. Mm -hmm. Už že, jaký. No, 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 <laughs> že jako, klidně to můžeš říct za mě, ale ne, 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 já, já, si to řeknu, že, že v zimě jediná věc, která zdobí zahrady, jsou prosím pěkně stále zelené keře. Mm -hmm. a, a, já a stromy. jsem měla na mysli uklizenost. Jo a uklizenost Všechno s tím samozřejmě souvisí. Ano, do To jsou, nikde nic nesmí to jako jde spolu, trčest. To jde spolu v podstatě jo, tyhle ty jo, jo. věci. Jo. A Teď, teď jsem třeba zrovna byla... Všechno shrabaný ještě. Tak, teď jsem třeba byla na zahradě u paní, která teda je už osvícená, jo, protože mm -hmm. ta právě přišla s tím, že jako manžel její byl voják, prosím pěkně, mm -hmm. a že jeho představa zahrady byla te tedy takového vojenského charakteru, takže tam měli prostě všechno opravdu vystříhaný do jako to... Já, já teda musím Do říct, komínku. No, jako hele, já jsem tam přišla a Některé věci mě až jako fascinovaly. To už Aha. je prostě třeba. Třicetiletý jako stříhaný keře, který už jsou hmm. prorostlý do sebe a měli tam jako z toho neuvěřitelný sousoší, prostě hm. opravdu jako věci. A teď pani prostě přišla, že teda bohužel manžel jako zemřel, tak to je taková hmm. smutná věc. Ale ona říkala, a já jsem si jako vlastně vždycky přála eh, něco jiného než manžel, ale tak jsem hmm. jako ráda to s ním tady stříhala ty keře, ale eh, vždycky jsem si přála mít jako prostě kvetoucí, rozvernou, rozvernou použila. Hmm to se mi líbí, zahradu. <laughs> kde jako to slovo. bude? Vlád mm. a kvíz a kde budou motýly. Mm. A teď já jsem si říkala, no tak to je skvělý, jako, že prostě do tohohle toho jdeme. Mm. Už mezi tím tam teda, už tam proběhly nějaký akce, že teda tam byl zahradník a už, už jako vykácel nějaký ty, mm. ty jehličiny, které tam byly, tam bylo jako něco napadaný napadený mm. s typavkou nějaký borovice mm. a tak. Takže to bylo potřeba probrat. Ale vlastně jsme tam jako stáli a tam byly třeba jako vystříhaný uh, koule z, z, z různých jako cipřišů a tady těch jako jalovců. A to byly jako úplně pravidelný koule, hmm. které měly třeba 4 metry jako v průměru. Jo. Úplně jako obří jak ty to jako vnímáš tady ty no hele, Na mě to vždycky působí naprosto šíleně. Na mě taky. Na mě taky. Pro mě to je jako bolest. Já, já jakýkoliv jako jako střílání, tohle vůbec. mě úplně jako ale musím říct, že tohleto, když jsem viděla, tak prostě si říkáš, to už má jako takovou v sobě majestátnost, že jsem si říkala, něco tam prostě musíme nechat. A v podstatě mm -hmm. musím říct, že uh, ten styl těch trvalkových výsadeb a toho toho všeho často zahrnuje i jako nějaký stříhaný tvary, třeba v té Anglii je to poměrně tradiční. Mm. A vlastně i můj jako velký oblíbenec Pět Oudolf má na své zahradě do těch divokých výsadeb těch trvalek a travin, co tam prostě, co, čím on je slavný, to je prostě trvalkář velmi slavný, jak on říká, že je plantsman, že prostě sází, sází rostliny, sází ty trvalky a z něj jako vychází celý ten směr, že jo, ta, ta vlna, ten Dutch wave a tohle všechno. A tenhle ten člověk, přesto, že tam má tyhle ty divoký výsadby, tak v nich má občas zasazený nějaké skulptury. No, nějaký skulptury. Hmm. Tak jsem si říkala, to že jo, to je no. jako úžasná příležitost pro to, to vlastně z toho vytvořit úplně jako nádhernou. A ne takový ty spirály ještě jak někdo, víš, no co myslím. No a tohle to tam je taky, tam jsou úplně jako tobogány vytvořený já no. úplně, jo, Jsem fakt žasla a hlavně ta vůle to jako udržovat, jo, to musíš k tomu mít fakt obrovskou lásku. Nicméně teda tady tahle tam moc milá paní jako pravila, že by opravdu ráda tam zanesla něco. A teď hmm. právě přesně řekla. Víte, ono je to pořád stejný. No jasně protože prostě ono to sice v zimě je jako dost podobný možná trochu tmavší než je to v tom létě ale na té zahradě se nic nestane tam nepřiletí živáček, nic tam nerozkvete, akorát se to musí pořád jenom jako do kolečka stříhat. Teď trávník pod tím taky nic moc, protože pod těma a to jakou není to takový. A to má vejšku, jakou to mělo vejšku, takže ani ptáci v tom nehnízdili. No, měla tam možná, jako nejovi. na, na kraji tam měla nějaký trošku něco, hmm. nějaký keře takový, kde možná by něco, ale to byly fakt jako hustě zapojený, prostě jak je to stříhaný pravidelně, hmm. tak opravdu to bylo úplně jako nádherně takže pravidelný. takový ty cipřiško, jo, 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 jo přesně tady věci. všechny, ty, všechny tyhle ty já to nechci jako jmenovat, mm. jo, ani se v tom nějak to jako ne. nevyžívám mm. ale musím říct, že tohle to teda mě fakt uchvátilo že to nebyl mm. jako stříhanej tujový plot ale byly to opravdu jako úplný jako stříh stříhů a, ruky. A Edward je na venkově někde venkovská zahrada Ne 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 je to uh, no jsou to už někde jako kousek za Prahou šestajovice to byly mm. takže tam, uh, tam vlastně už celkem se dá říct že jako ten přírodní charakter není tak jako jasný už je to mm. tam hodně zastavěný takže se tam člověk může s tím trošku. Jako a paní do toho by pustit. teda chtěla nějaký takovejhle trošku venkovštější nádech přesně do tak, toho, nějaký tak. porost těch trvalek. Ano, ano. No to je paráda. A právě jako řešila, hmm, že teda, že teda jako si přeje, aby se ta zahrada měnila. A to právě leží v těch trvalkách, v těch keřích, v těch stromech, které jsou opadavý. Opadavý a kvetou. Hmm. A teď prostě právě taky říkala, no ale akorát ta zima teda bude taková chudší. A v tu chvíli jsem jako úplně cítila, jak, jak tohle to je vlastně téma všude. Lidi si prostě myslí, že když ty stromy jsou opadaví, tak v zimě jako nic neudělají. Když ty keře jsou opadaví, že v zimě nic z neudělají. ty struktury, že Přesně když se za, za, zadíváš do té koruny. Ano. A teď jsou se tam nádherné koukáš struktury. na ty přírůstky, jo, mm. už vůbec jenom jako z nějakého tady z toho dendrologického hlediska, že vidíš, že si ten strom prosperuje, mm -hmm, nebo ten keř, mm -hmm. ale když jdeš jako tak, ty stavby, ty barvy těch větví, že jo, a to, to, je? To, to To jsem právě chtěla říct, ono, jako ne, každý si užívá uh, přírůstky, <laughs> ale to rosty, protože ne, každý se v tom jako tak jako vyžívá, řekněme, no. <laughs> ale to, co je takový jako <laughs> na první dobrou patrně, ne, ne, <laughs> ne, pojď, pojď, <laughs> dítě, teď já, deď, jasný, ale jako třeba to, co ty lidi jako praští hodně do voka, jsou třeba ty barvy borky, tak samozřejmě super věc je bříza. Bohužel spoustu lidí má teda alergii a hodně to jako uh, se to řeší, že, jo, že ty břízy přece jenom jsou alerginí, ale tak co není. Ale tak o té bříze se to ví, takže to jako často se uh, jako musím vyškrtnout z tohohle toho důvodu. Ale co tam dalšího je, tak jsou třeba různý třeba, uh, teď si, já si sázím sama si, uh, více kmenou střemchu. A ta má normálně tu, uh, je to prunus gregii, a ta má tu borku prostě jako oranžovou, taky odlupčivou. A je to opravdu oranžový, hmm. Jako, hmm. Jo? že když to opadá, tak máš na zahradě oranžovej prostě tu tu korunu, tu, tu borku, ty větve, všechno. Je to prostě krásný, oranžový. Když k tomu přidáš něco, jako je třeba svída, hmm. běžnej keř, který je na podzim prostě, na, v zimě zase má červenou tu borku, hmm. tak z toho můžeš udělat strašnou show. A takových věcí, ty se na sebe vrstvěj a je hmm. jich strašně moc a je to právě krásný to vidět. Je to změna, je to nějaký rozdíl. Přitáhneš si tam nějaký svět, ne pustíš si tam světlo do zahrady tohle to je taky věc lidí, který mají prostě na zahradě jenom ty jehličnany, tak co se stane v zimě? Ono to jako neopadá, je málo světla a ty máš strašný temnou baráku. Ale když si tam dáš ty listnatý stromy, tak krom toho, že nastane ta obrovská změna, něco se tam jako uděje, máš tam ty barevné kmeny a všechno možný. tak k tomu máš světlo doma, protože hmm. prostě se ti otevře tam obloha a krásně tam uh, jde do toho baráku světlo takže to je prostě taky třeba věc která je strašně uh, jako důležitá jako určitě je to určitě je to uh, zajímavý tady na to upozorňovat jo že člověk nějak je naučený něco vnímat uh -huh, uh -huh. ale i právě suchá kytka, že jo nějaký semeník nebo opada, opada uh, strom který už je bezlistý uh -huh, uh -huh. bezlistým stavu tak na člověka může působit právě architektonicky tou svojí strukturou aha, aha. a člověk se do toho jako zahledí, že jo, zase když necháš vejšky těch trvalek v zahradě hmm. po celou zimu, tak ty zase to oko ti jede přes ty vertikální rostliny celou hmm. tou zahradou, hmm. jo. Hmm. Přes ty sápy. Třeba? Přes ty sápy a přes úplně <laughs> takový ty torza těch kozlíků, jo, to, hmm. to, to já to miluju. No kozlík to je, jo? je moje oblíbená rostlina díky tobě. Ano, to je. Protože tam hned vedle no to hůvokřad, na růstlina, ale, no, ale no, no, je no, tak, skvělá. Ale ty okolíky prostě přesně, no. jako když v když zimě tam je vidíš, koukáš na ně, nebo už na podzim, hmm. že? tak je to něco naprosto krásného. A tohle to je právě že teda další jako obří téma, že vlastně hmm. tu zimu zdobějí ty trvalky. Hmm. Protože Oni vydržejí některý z těch druhů, jako je třeba zrovna ta sápa, hmm. tak vydržejí celou zimu. Jo? Hmm. A teď prostě ten efekt může být naprosto nádherný. A prostě to ten člověk tomu musí dát šanci. Prostě. Je to tak, je jo. to tak. A spoustu lidí se bojí toho, že to je jako bordel a že to třeba bude působit neupraveně. Jo. A že oni budou vypadat, jako, že se nestarají o zahradu. Hmm. To jsou takový strašný, jako... ty lidi mají takový jako strachy z různých věcí hmm. a a dopředu se psychují z něčeho, co je úplně zbytečné. Hmm je to jako příroda, proč by to mělo někomu vadit? Jako Na, naopak, naopak je to prostě krok dopředu, je to prostě, tři, mimochodem tady ta paní, ke který jsem přišla tady hmm. s těma obříma jako vystříhávánkama, tak říkala, udělejte něco s tím, pozor, kolumbáriem. <laughs> A to se mi strašně líbilo. No, jako. No. To je přesný, jako. to je úplně přesný. Ona, ona prostě ona v tom žije tak dlouho. o nějaký inspiraci, nebo, uh, nebo, to bylo jenom jako z důsledku nějaký té deprese a potřebuje tu změnu, že jo? jako když prostě umře někdo blízký, jak někdo třeba vyhází ten šatník a tak. Hele, nebo ona, jako viděla to někde? Já si myslím, že potom toužila vždycky, že vždycky měla tenhle ten směr jako ráda, mm. ale prostě tak v tom vztahu se dělají nějaký kompromis a ona si tohle považovala mm. za kompromis, který tomu mužovi chtěla jako dopřát a říkala, že samozřejmě tam jsou keře, který nikdy nepokácí, protože to je obrovská vzpomínka na něj hmm. a prostě bude je tam piplat až, až do, až do jako úmoru, ale uh, chtěla prostě, vždycky si přála mít ty rostliny a pro, něho, hmm. pro něj, pro toho manžela by to asi bylo příliš právě neupravený, takže zůstali u těch střílených keřů, ale v této fázi už si to můžou, jako, může, může si to ona dovolit a úplně jsem viděla, jak se jako těší a, a te právě jsem mi říkala, tak víte co, sedněte na to a sepište nějaký jako trvalky, který máte ráda a, a prostě pošlete mi to a vytvoříme z toho něco, jako já to doplním, že o, o nějaký ty různý mm -hmm. matriční, jak si už si zmínila dneska, rostliny, který jako podpořej tu krásu tady těchto těch trvalek, který ona si představuje. Mm. A samozřejmě e, právě jsem jí říkala, že ta zima naopak nebude jako chudá. Ona měla pocit, On že to bude jako, že budou ty květy a v zimě nebude nic. Hmm. A já jsem jí právě říkala, to tak vůbec není. jako to, to je právě o tom, že je potřeba udělat tu skladbu takovou, aby i ta zima byla krásná. Hmm. Krom toho, že teda... kolik tam, mi tam toho stojí? No, právno. <laughs> to pak, pak se mě zeptej, Ale... co mi tam stojí v té no, zahradě. Radši, to se tě zeptám hned v zápětí, <laughs> protože já jsem mimochodem, když jsem u tebe byla na zahradě, tak jsem si tam točila nějaký video. A to video se jmenovalo jako Eviny Vertikály, protože ty mm -hmm. máš prostě zahradu plnou právě tady těch stojatých rostlin, které mm. opravdu přes tu zimu. Vydržej stát a hmm. to je jako super, to je prostě krásný, dělá to ještě jak to světlo je takový, že ho pomalu pomalu jako zapadá, máš ho hodně často, že to leží úplně, se to válí jenom nad tou trávou a tady tyhle ty jako stíny světla, co to hází, to je nádherný a teď mi řekni, co tam máš. Hele mimochodem <laughs> začnu úplně tím takovým uh, atypickým, jo, hmm. ale uh, já, tam, já tam mám tu uh, slunečnici vrbolistou, hmm. A to je rostlina, která se fakt válí, jo. A já jsem na ní byla zvyklá, vlastně naučila jsem se ji vnímat taky ve smečně u té Renaty Zahrádkový, hmm. A mě vždycky po celou tu letní sezónu tady ta kytka fascinuje těma vrbolistýma listama. jo, Jasně. Jemnejma. A ona pak ve všech těch zahradách si lehne. Mm -hmm. A já jsem si ji jako vypodložila. Takže z jedné strany mám na plotě pnoucí růži, mm -hmm. která jí tak těma svýma šlahou na namato. A pak tam mám okolo ní molíny a mám tam nějaký krvavce a tak. Jasně. A teďka prostě, teďka vážení přátelé, je konec listopadu a uh, ta slunečnice tam pořád je je úžasně vybarvená samozřejmě ty květy už jsou vomrzly, jo, mm -hmm. ale pořád stojí ty listy tam jsou mají oranžový nádech, mm. jo já ti vyfotím zrovna a zítra a postnuji na Instagram Aha. jo takže vy až to uslyšíte tak určitě na mém Instagramu to najdete tady tu se fotku těším. A uh, takže to je fakt jako vysokánská kytka, ona mm. může mít třeba dva a půl metru mm. a neleží. A tady ty ležáky, jak já jim říkám, tak to samý je, že jo, mám tam hvězdnici tu violetu, mm -hmm. já. Uh, jo, <laughs> jo, ano, ano, v pondělí v Německu, já. <laughs> Já? <laughs> tak tam mám, tak tam mám uh, tuhle z tu hvězdnici Violetu, což je hvězdnice uh, novoanglická, která je vysokánská a taky se válí. Mm -hmm. A já ji mám normálně podloženou uh, kakostem, mm -hmm. a mám jí mm -hmm. podloženou uh, kakostem Orion. Mm -hmm. A to je přesně ten kakost s tím taprůdem, jak už jsme se o tom taky spolu několikrát bavili. Jasně. Že to není kakost od denka Tý, ale že prostě má jeden, uh, jeden kořen, kořen a tvoří tu růžici. Mm -hmm. A on fakt, jako je to vysoká rostlina. A podle mě, ten, ten kakost teďko už jako tak jako se ponižuje už máky červený listy. Mm -hmm. ale... Mimochodem ten Orion teda, když jo. už jsme u no, ní, no, no. tak ten právě na podzim má nádherně Červen, červený no. ty listy. Mm. To je opravdu úplná no, show. a to mám jako na kraj toho záhonu a pak mám už ty hvězdnice, hlensty mm -hmm. a pořád stojí a je to tím, že já mám tu zahradu vlhkou, takže ta rostlina je jako vyživená mm -hmm. a když se nějak jako stane, že ten stonek fakt může zdřevnatět, mm -hmm. tak prostě teď už si ta kytka potom lehne, až když strouchnivý, což je nějaký, to, to určitě stane někdy koncem února, mm -hmm. jo, že, mm -hmm. že už prostě se to jako rozpadá, protože ta růžice se jako zatahuje a prostě ten stonek strouchnivý. Ale mm. teď to fakt zdobí vysokánský e, metr a půl, e, možná ještě vyšší. Mm. Od, je to odkvetlý ty květenství, plný semen. Mm -hmm. Je to vlastně zaschlý, má to různý ty barvy. Mm -hmm. A o, u toho mám ještě vernonie. Noho. A vernonie nemá podle mě žádný český název. Myslím si, že ne. A i ta je ještě jako nad tím. Mm. Jo. A pak ještě tam mám uh, aster divaricatus stradescant uh, a ta hvězdnice dělá úplně jako hvězdičky ona už už a má to je nízká je ale když se jako zadíváš do té struktury, hmm. protože já, já tam mám tu patrovitost těch záhonek. A když se jako koukneš, <laughs> tak tam právě na tebe svítí jako už zaschlí <laughs> hlensty a ona má takový jako hvězdičky <laughs> úplně <laughs> zlatý. A, to a já nevím, jestli to tady můžu říct, ale já, se, já ti budu dělat svatební kytici, no. že Betina se bude vdávat, jo. Doufám, že to nevadí, že si, jsem to tady ne, řekla. Ne, to ví, že ne. To a dní já už přemýšlím, či. jako co ti do té kytice dám, já se že, těším že těch bude minus 10. To bude taky ta. Instagramový porno. A, a prostě moc se na to těším, že tuhle z tu hvězdnici, ta je taková jako jemňoučka, mm -hmm. že ti ji tam dám. To bude krásný, já se mm. strašně těším. No takže krom toho, že je nádherná celou zimu, tak se dá ještě dát takhle do vazeb. No. A pak tam stojí teda ty sápy samozřejmě, mm. mám tam trávy. Mm -hmm. uh, a víš, co jsem chtěla říct ještě? No. Já jsem, když jsi mluvila o tom, o tom jako válení se, jo, a že Tady vlastně ty, ty je tam máš dobře jako vyživený hmm. a tudíž jako vydrží stát, jo. No ale Já bych... musíš je mít jako podložený, jo, oni zase když jsou vyživení narostou a pak foukne, tak to můžou jsem právě spadnout, chtěla říct, či? že tohle to je třeba jako efekt častý, který jako řeším, protože ve chvíli, kdy jako klienti chtějí závlahy, hmm. tak e, nastane to, že ty rostliny jsou vlastně jako pře Pře, převodněný, mají maj pořád jako dostatek, ne, ne, jako nestrádají a tudíž hmm. vytvářejí obrovitou hmotu té rostliny, hmm. což je sice na jednu stranu hezký, ale na druhou stranu nastane přesně tato ta věc, že jako oni prostě strašně nabydou hmm. a pak sebou plácnou. Hele, ale já si myslím, že to je tím, že já tam mám tu spodní vodu a že prostě No a je to nepravidelný, mám... že jo, tam prostě je to pořád přírodní proces hmm. jako jo. A ty tam máš i ty živiny, je to je to vlastně vyvážený, je to pořád příroda, takže hmm. ta rostlina občas má, občas nemá, takže si nedovolí tak až úplně zase jako by... Ale, ale spadne mi tam taky, jo, ale jako tak mám tam, padaj, oman jasně, praví, jasně, ale tady je to téměř který pravidlem, jako. někde stojí a má taky krásný ty semenky, hmm. jo, jsou, jsou fakt obrovský, takový hmm. chlupatý. mě právě baví. Já vám to chci popsat, protože že <laughs> já vám chci popsat to vnímání, jo, jo mm -hmm. ať už ať už vezmu třeba rozrazilovec Veronika Strum, že jo, to tam taky tu zahradu no zdobí super, prostě jasně, celou sezónu mm -hmm. i teď. A samozřejmě my jsme se jednou bavili o tom, že ty listy toho Veronika Stra, když se člověk dívá jako skrzně, tak to vypadá jako. Upletený svetr. Jo, jo, jo. Jo, jo. A, a teď ale už jsou jako hnědý ty semeníky, hmm. ale pořád ti to dělá takový ten Ta stromeček. Je, je, to, je to prostě originální nějaká jako struktura. Hmm. No a třeba ty omany, tak ty jsou jako ty, ty listy, že jo? ty už jsou prostě, ty už uh, jsou uschlí a už se začínají rozpadat, mm. ale ty stonky tam pořád jsou mm -hmm. a uh, oni na, to udělá vlastně tím, jak uh, se tvoří ten semeník a když už vyzraje, tak se tam udělají úplně jako, ví, jako chlupatý, ty, ty semena jsou tak jako zachlupacelý, mm -hmm, prostě, mm -hmm. že to chlupa, chlupatou bambuly. Mm -hmm. A uh, ale mám taky jako omany, který si lehli. Jo, hmm. záleží prostě, kde to je, jak to je vypodložený, kolik je tam vody a uh, jako já mám fakt tu zahradu prostě mokrou, jo? Mm. nebo je tam hodně asi tý spodní vody. Mm -hmm. Ale uh, tohle to jsou jako výrazný rostliny, který, uh, mám tam makovice ještě pořád, jo, mm -hmm. z, z máku východního. Mm -hmm. Ty jsem tam nechala prostě od toho to jara. Mák východní krásný, prostě je no. první rostlina, jedna z prvních rostlin, která tvoří takovou tu skvělou kombinaci s tím kakostem. Mm -hmm. uh, někdy, někdy prostě taky jako v Květnu, jo, to, to je rostlina, která kvete v květnu až v červnu, a, ale ty makovice, ty to zdobí potom celý rok, hmm. jo, a taky se to potom díky tomu přesévá, že jo, mám tam pár, mně se tam moc nedaří těm echinaceám, těm třepatkám nakovejm, hmm. takže tam mám pár semeníků takových těch černých bambulí prostě, Jasně, který no. potom mm. uh, vyzobávají ptáci. Fakt mi tam lítají ptáci. Já ještě ptáky nekrmím, protože nemrzne jsem zastáncem toho nekrmení ptáků. Mm -hmm. A Pozoruju, jestli fakt ty ptáci to žerou, ty semena, jo. Hmm. Nevím, jestli to úplně žerou, ale lítaj tam, vyzobávají to, jako koukají na mě vždycky jako a říkají, hele, nechtěla by si nám už nasypat, jo. Sypej. Jo, a já vždycky říkám, hele, tak se tady ještě jako rozhlídni no, a mám je pocit, že to tam vyzobávají, hmm, jo? že hmm, určitě hmm. taky jako tam hrabou nějaký kosáci ží, chodějí tam na žížali, to jo, je vidět jo, jo. do těch záhonů, protože Aha. toho listoví je tam jako hodně. Mm -hmm. Ale prostě pojďme nebo zkuste, já bych jako hrozně ráda nějak motivovala posluchače, jo, protože moje tchyně dneska zrovna mi volala a říkala mi, že nemá uklizenou zahradu, jo. Hmm. Jo. Když jsem se měla, tak mi volala a, a říkala mi, já nemám uklizenou zahradu. No to ty budeš uklízet až na jaře, viď? Mě říkala, jo. jak už to jako ví. jo. jo, jo, jo. Že to je ta tchýně přesně co. No, ale aspoň co, už to ví. Ale jsou lidi, no, kteří vůbec nevědí, už to že ví, něco jo. takového se může dít. No, protože když tam byla v létě, tak mi řekla, já bych na to vzala nůžky. <laughs> že tam už bylo jako hrozně těch odkvých klitek. Když to lejky, hezký, mít tak vedle jo. sebe někoho takhle, jako kdo to má jinak, tak to je No to ne, protože ty už si to vytváříš tu strukturu pro zimu. Ty už si ji vytváříš jako od toho prvního kvetení, že jo? Hmm. Tam ti kvetou nejdřív ty máky, ty sápy, hmm. pak ti začnou jako kvíst ty rozrazilovce. A to jsou všechno uh, věci, které potřebuješ na zimu, aby ti to tam zdobili, no, jasný, že jo? jo? To je přesně ono. No a a obývají to ty trávy. to vystříjávat už v průběhu, že jo? Přece tohle už odkvetlo, to je suchý, to dám pryč. No. Ale přitom to tam vytváří strukturu, hmm. To je taková až úplně jako skulptura, že jo? To tam máš úplně jako sochy. Ano. Někdy lidi si zapíchávají hmm. z drátů nějaký jako tvary. Teď to tam jako může být. Tady tyhle ty okrasní česneky, které jsou teda trošku provařený už, řekněme, ale přesto prostě Ale já oni tam, mám před... no okrasný okrasný no jasně, tam mám pořád i okrasní tam mám furt jako To je prostě super, nějaký že jo? Takový, Já tam mám asi tři kusy, hmm. ne, jako tři kusy takových těch gi giganty gigante Jo, jasně, gigant, no ty, ty jsou, ono jsou pěkně drahý, že jo, jedna cibulička. Takže. No, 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 ale, ale tak ono ti to stačí, protože pak by to už působilo jako uh, nepatřičně, mm. že jo, prostě když je to takovýhle přirozený ten, ale já si je tam fakt pěstuju. Mm. Takže ta tchyně, když tam přijela v létě a říkala, já bych na to vzala nůžky, tak měla přesně na mysli, že mi chtěla ostříhat ty uh, všechny vysvý. ty máky, všechny ty dlenci, mm. ale mě by, já bych chtěla právě nějak jako motivovat ty, který mají tady hlen stíhu. No toho neuklyzenýho, mm -hmm. neudělaného. Možná, že já už jsem tak jako benevolentní, jo, že teďko jsme měli sraz prostě uh, přírodních zahrad plzeňského mm -hmm, kraje. Mm -hmm. A spousta lidí, i když mají přírodní zahradu, tak ti tam čověče říkali, že nemají na tu zahradu čas, že tam nemají nic udělaného. a tak. A já jsem říkala, ale to je skvělý, tak si tam ta příroda aspoň chvíli uh, dělá, Do co je, chce. <laughs> Jo, Takže já vždycky říkám, hele, udělejte si tam v tom vašem bynci nějaký posezení. Hmm. Ať to tam máte jako podle vašeho gusta a hmm. když nemáte jako na to čas, tak to pak prostě nechte a jenom to pozorujte. Hmm. A tohle je i to samé jako no. v těch trvalkách. A to vidíš, a to jsou jako, a to jsou lidi, kteří už se tím vlastně zabývají, ale třeba hmm. jako já si myslím, že můj děda, který miluje a miluje zahrady, tak toho už jako takzvaně nepři, nepřivedu na víru, jo? No. <laughs> prostě. Ale moje maminka, hmm. která teďko právě nějak se dostala k tomu, že dělá jako dvě zahrádky u jednoho domečku, u druhého domečku, tak prostě jsme to jako už to řešíme nějakou dobu. Jo? Ona je takový hmm. dost jako neposlušný zákazník, jo? že vždycky něco teda doporučíš a ona to tak jako z půlky udělá, z druhé no, půlky. Že tam... nikdo není ve své zemi prorokem. Je to tak, je to hmm. tak. Ale tak, tak jako s ní tak nějak pořád to, to, to jako řešíme. A teď já jsem ji jako začala jako vnukávat tu myšlenku, že to nemusí být všechno vypletý, vokopaný, hmm. ostříhaný a uhlazený. Hmm. A ona jako dlouho se strašně zdráhala a mě to stresuje a tohleto. A pak jenom přišla a říkala: Víš, co jsem si všimla, že tam začaly růst takový nějaký, a teď nějaký plicníky, tam začaly růst hmm. něco tohle tohleto. Mně se to tam vlastně docela líbí. A já říkám: No, skvělý, mami bomba. A teď vlastně dospělo to do toho stavu. Protože to nějak má tu energii, že no, i takovou i tam pozitivní. Jako votu. já si myslím, že to je normálně nastavená jako mřížka v hlavě, že ty lidi mají pocit, že to musí být uklizený. Hmm. Ale když tuhle tu mřížku jako opustíš, což je samozřejmě strašně těžké. Ale těžký, lidi ještě mají uklizený tak se to začne líbit, holá jako. půda. Jo? No právě, holá půda. Obnažená. A to, měla, a to měla moje máma taky, že prostě kde něco rostlo, nějaký plevel, tak to jako vokopala. A teď vlastně ani jako tam nedojde k tomu, že že by to jako se to nechalo zarůst něčím jiným, protože ty uschlí listy z těch pěstovaných, z těch míněných rostlin, co tam mají být, tak stejně jako pozbíráš a fakt tam zbyde ta holá půda, kterou teda musíš čistit, protože tam roste ten plevel. To je jako nesmírně stresující věc, že máma vlastně hmm. z toho byla pořád jako vystresovaná. Hmm. A prostě teď ve výsledku přišla na to, že se jí to jako. Teď, teď mě se to vlastně jako líbí to je vlastně hezký tohle, to mně se to jako líbí takhle, jak to je. Hmm. Samozřejmě jsme nějak ukázněni, že tam někde bylo jako nějaká vysoká, úplně vysoká trvalka mezi nízkým a teď to různě překrývala tohle, tak jsme to tak jako vyladili, že ty vejšky jsou tak jako plus minus podobný, že jsme trošku naproti tomu úklidu, řekněme, ale v rámci nějakého jako přirozeného jako výběru, přirozeného postupu. Jo, že hmm. vlastně teď ty rostliny si tam teda rostou sami, jak chtějí. Nikdo je nešmiká, nikdo je prostě nevokopává okolo hmm. a, a oni tam jsou a prostě vypadá to krásně. A máma je najednou úplně se tím zní, vypadá jak se to, to jinak, líbí. No. Jako, jak jí to těší, hmm. že to prostě vypadá dobře, že si to samoroste, ta údržba je mnohem menší, jako mnohem. Prostě A samozřejmě má... k tomu, když pak přidáš jako ještě ty fakta o tom mikrobiomu, no, to že nemáš hrabat, ano. jako to tady teď nebudem řešit, jo, ale, ale to je strašně důležitý mm. pro, pro přírodu, pro zachování života v té půdě. Pro udržení těch živin, takže pro ty že, že další jako podstatou toho proč necháváme ty suchý stonky je nejenom jako potěšení našeho oka mm. ale uh, můžou v tom opravdu se ubytovávat divoký včely Můžou se, můžou se v tom ubytovávat uh, včely čalounice, uh, můžou se v tom ubytovávat berušky, uh, jiný prostě zlatoočky. A tady ty predátoři, který vám potom právě uh, uh, dělají tu regulaci mšic mm -hmm. a různých mm -hmm. takových obtížných, uh, obtížných škůdců, mm -hmm. který vás otravují. A díky těm stonkům a vůbec i tomu, že se jako nerochá pod těma růžicema, že tam je spoustu pavouků, spoustu brouků, chvostoskoků, mm. nevím čeho všeho. <laughs> jo, prostě to tam je, to tam mm. spí, jako ty, ty živáčci jsou v těch stoncích prostě ubytovaný. Takže to má ještě i jako další takovýhle aspekt. Mm. A já si myslím, že to na člověka nějak působí. Jo? Že prostě, hmm. když máš tu holou půdu, myslím ty vypletý záhony, že vidíš tu zeminu, no, jo? No. tu hlínu, jak Hlína ty říkáš. Hlína politá herbicidem. Jo, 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 přesně <laughs> tak. Tak, že dneska už je tohle to strašně nemoderní. Já, jako to, to je první věta, kterou Proto vždycky... máš, už je to, je to nemoderní. Je to silně nemoderní. Jo. <laughs> No a, proto, ne, ale... a když jsme u toho, co je ještě nemoderní, jsou prosím pěkně bílé oblásky před předzahrádce. Jo. Taky nemoderní. <laughs> to je strašně nemoderní, to už Dobrý. je úplně out. <laughs> to jsem jenom potřebovala jako dodat. Jako jedna svěšená vrbka na předzahrádce, hmm. obsypaná bílými a nejlépe bílými kamínky smíchanými třeba hmm. s oranžovou kůrou, aby to bylo zajímavé. Jo, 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 je taky. to nemoderní. Je to lepší si dělat právě ty ornamenty z těch suchých stonků ano, a z těch různých tak. květenství a pozorovat, jak ty jednotlivé rostliny odkvétají a co mm -hmm. to vlastně dělá a co se s tou rostlinou děje jako přes mm -hmm. tu zimu mm -hmm. přirozeně. Jo? Mm -hmm. Protože samozřejmě třeba ty stepy, tak přirozeně tam dochází pak jako k nějakým občasným požárům, mm -hmm. což je také jako pro tu step zdravý. A vím, že třeba Uh, Honza Bauer tak má prostě takovou jako plochu velkou v zadní části té jeho zahrady, kde uh, on teda vysadil, já nevím, asi tisíc kytek mm -hmm. a vůbec do toho nešahá, jo. Prostě nechal to tam svýmu o, osudu na pospas. Ale jediný, co třeba udělal, že jednou po za čtyři roky tam normálně uh, vlítnul s nějakým plamenometem. <laughs> <laughs> jo, a normálně to tam prostě vidět. jako spálil, ale ne, prosím vás, v únoru, jo, když tam spějí všichni ty živočichové. Jo. Honza má taky jako přírodní zahradu. A uh, samozřejmě ten uhlík, že jo, který tam tak mm. na sebe pak taky váže nějaký jako další živiny. Mm. A uh, prostě, uh, jo, jako je to taky možná údržba potom, když tam máš to to moc je takový, těch to už je takový extrém trošku. To už je na... takový jako extrém, ale uh -huh. zase takový jako extrém no, tak to není. tak v přírodě není. se to běžně děje, jo? že jo, to je normální stav na těch prérích, že to no, no, no. se tam stane, že tím jo, tím se to jo, jako... Takže... Tím se to udržuje celý v nějakém právě stavu, což, což jako je přirozená věc. Ale tak v našich podmínkách, právě s plamenometem to zní jako poměrně jako dramatický zásah do zahrady. No. Mm. Takže, takže možná u nás se budeme držet toho, toho posekání těch trvalek a těch travin v předjaří, než nám vylezou cibuloviny. No, hele, já se uh, těším na to že zima, jak může pro někoho být nudná, jo, mm. tak já se moc těším, že budu prostě svoje fanoušky zásobovat fotografiemi těch jednotlivých rostlin mm -hmm. a těch jejich semeníků, protože teď teda je tak jako pošmourno, neměla jsem tolik času, mm. ale Těším se na to, protože uh, každá ta rostlina je taková jako svým způsobem specifická. A mimochodem víš, co mi začalo kvést teď ve Šťáhlavicích? Zimole z purpusů. Jo, hmm. co se o něm jednou bavili. Uh, to je keř, který prostě začíná kvíst v prosinci. Mm -hmm. A je to uh, nektarodární keř, takže když potom dojde k nějakému oteplení a vy, vyletí ty opilovači, mm -hmm. to jenom mi přišlo jako že, že jsem ti to chtěla říct. No ne, to to, to je to, že kvete, a jako je, teď to onej, toho víc, je to vonej. No. Je to vonej keř hmm. prostě. Abychom se vrátili k tomu, co jsme řešili, tak teda prostě informace od nás zní, nebojte se do těch zahrad sázet něco jiného, než jsou ty stále hmm. zelený. Je, jako stále zelený keře jsou fajn, mají nějakou funkci, jsou k něčemu dobrý, ale jako postavit si na nich zahradu je prostě strašně smutný výsledek. Je to nic se tam neděje, je to mrtvý. Hmm. V zimě to dobře je pořád stále zelený. Ano, to je asi ta výhoda, kterou to teda má. Ale hmm. jako není, není to krásná, barevná, svěží, zahrada hmm. plná. Prostě živáčků k tomu to má strašně daleko. Přesně tak. Takže nám napište... Jak jste na tom vy se sledováním zahrady, jak, jaký vztah máte k odkvetlým rostlinám, <laughs> jestli si na tom zakládáte nebo tak. Takže ti děkuji Betty. Já asi. ti taky děkuju. Pozdravuj paní, si nás poslechne. <laughs> Rád. tak jo. Děkujeme moc, mějte se hezky a zdravíme vás tady z našeho podcastu na terase. Ahoj. Na terase. Inspirativní podcast z Vášní pro zahrady. Na terase. Zahradou s Bery a Bety. Chcete se dozvědět víc? Poslouchejte další díly na Spotify a dalších podcastových platformách. A nebo nás sledujte na Instagramech Bery v zahradě a Pokorná zahrada.